Tentokrát vám na Radio Wave Live Sessions představujeme rovnou dvě kapely. Obě dvě jsou z jižních Čech. Gafa je dívčí trojice, která hraje ve složení klávesy, kytara a bicí. A Kusumam hrají v obsazení, které by se dalo nazvat klasickým, pro indie rockovou kapelu. Bicí, basa, kytara. Pro obě dvě kapely je příznačné číslo 3, nejenom že mají 3 členy, ale co se týče Gafy, tak ta funguje právě 3 roky. No a Kusumam mají na kontě už 3 desky. Ačkoliv má Gafa vydaný zatím jen první single, od svého vzniku v roce 2006 už vystoupila s kapelami jako Gallon Drunk nebo The Dead Set. Debutový single jim vychází na společném sedmipalcovém vinilu s vídeňskou kapelou First Fatal Kiss. Kusumam debutovali v roce 2004 a teď mají čerstvě venku 3. dlouhohrající desku s názvem Tartas. Podle všeho nás čeká hodně intenzivní kytarová jihočeská návštěva. Já tady držím v ruce vinyl, vaší novou desku, Tartas. Mohli byste ji představit, protože vyšla v zajímavé limitované edici s různými grafickými úpravami údajně. Tak tohle bych nechal tady na Robertovi, protože ten to ví mnohem přesně než já. Děkuju. Vyšlo to jako deska a jako deska s CDčkem a CDčko zvlášť. No, takže to jsou ty rozdíly a vevnitř jsou plakát s textama. Kdo vlastně píše texty vaší kapely, kdo dělá texty Kusumam? Tak od texty se tak nějak dělíme všichni. Někdo přijde s nápadem, rozvine se to. A tak je to i s muzikou v podstatě, že vždycky někdo dotáhne, většinou teda klokan. Basista dotáhne nějaký nápad, ten se zpracuje, pak se to vznikne písnička. Mě zaujaly ty vaše obrázky dinosaurů, pterodaktylů a tak dál a i ten obal vaší desky je graficky hodně výrazný. Kdo má na svědomí vlastně tu vizuální stránku vaší kapely a jaká je nějaká ta myšlenka zatím? Na to máme jednoho skrytýho člověka, o tom se nesmí mluvit. To je vážně tajný. No a ta skrytá tématika, tak vždycky ke každý desce prostě podle toho, jaký jsou texty, tak podle toho je obal. Mám tady v ruce taky druhý takový malý vinyl, je to váš debutový single, je to Split, spolupráce s vídeňskou kapelou. Mohli byste představit tu píseň, kterou jste dali právě na tenhle single? No, dali jsme tam dvě skladby, každá kapela tam má dvě a brali jsme to v podstatě podle toho, že jsme měli dvě nejnovější, tak jsme je chtěli jako za čerstva nahrát a byly takový nejvíc vypovídající v tu chvíli. Začali jste vinylem, chcete i dál pokračovat jenom s vinylovými releasy? Tak myslíme si, že vinyl přežije všechno a že CDčka naopak toho moc nepřežijou.
ale jak budeme pokračovat dál, na tom ještě nejsme dohodlí. Naším vlastně tempem vidíme tak jako naší první dlouhohrající desku, tak v roce 2014. Bez boty, necháme poslední noci poprosit, popoukat bolesti pod stínu tolik, dostat kolik, vystrčit o kousek hlavu. Bez pochyb. Necháme poslední noci poprosit, pofoukat bolesti, poctít o tolik, dostat a okolik, vystrčit o kousek hlavu. S jakými českými kapelami se ještě cítíte být zpříznění, kromě Kusu mám, se kterými jste hráli dneska? No, tak asi hodně lidí se nás spojuje takovou tou táborskou scénou, což jsou Céčka, Vína, Deverova chyba. A jinak, nevím, no, já si myslím, že jako nějak nezapadáme extra, jakože právě i se to projevuje na tom, kdo si nás jakoby zve na ty koncerty, že jsou to úplně různí lidi s různýma vizema, takže no, jako já si myslím, že nepatříme do nějaký úplně jako škatulky. Ukážem ti hlavu celou, vezmu nás přes přitom hoří. Budu ti mej záda, rozložím deku pod tebou, láska moře nepokoří. Budu ti mej záda, jednoducho zrozumí. Vzali byste do kapely nějakého kluka, nebo nikdy? Já myslím, že klidně, ale ne, jako my fakt jako jsme spokojení takhle. Že je skvělý číslo, jako jo, 4 to je pak na sudí, když se to rozhoduje, 5 se blbě vejde do auta. Fakt jsme spokojení. A máme i malý auto, takže ani ten 4. by se tam vlastně nevěděl. Takový byl koncert kapel Kusumam a Gafa. A příště už vás přivítáme v ostravském studiu Českého rozhlasu, kde vám zprostředkujeme přímý přenos koncertu kapely Květy.